Ahoj děti, podíváme se na stranu 56, na cvičení 1, přečteme si zadání. Ke každému zadání přiřaďte písmeno, pod kterým se skrývá správné řešení a příklady vypočítejte. Dva výpočty jsou navíc. Tak co zde vidím? Buchtu, preclík, opak a koláč. Buchta za 7 korun, preclík za 8 Hloupák za 6, koláč za 9 korun. Tak, je tady A, B, C, D, slovní úlohy, ale řešení je 6, takže ano, dva výpočty jsou navíc, budou navíc. Tak se spustíme do toho. Ačka Jolanka měla 250 korun a koupila 9 preclíků. Kolik koruní zbylo? Hm. Měla 250 korun. Šla nakupovat, čili minus. 9 preclíků. No to pořád to jsou tyhle tři možnosti. Ale 9 a preclíky stojí 8 korun. A takže to by mělo být Ičko. Takže k Ačku dáme Ičko. A vypočítáme. Takže zde odčítání násobení. Násobení má přednost. 9 x 8 rovná se 72. 250 minus 72 minus 70, 180, minus 2, 178. Čili kolik korun zbylo? Jolance zbylo 178 korun. Jdeme dál. Adam měl 250 korun a koupil 9 povidlových koláčů. Takže měl 250, 9, ale povidlové koláče stojí 9 korun, takže H možnost H přiřadíme k B, slovní úloze B a vypočítáme. Znova je tady odčítání a násobení, takže tohle to vypočítáme dřív. 9x9 9, 81, takže bez 8, 250, bez 80, 170, bez 1, 169. Odpověď Adamovi zbylo 169 korun. Dáme se do C. Stáňka koupila 9 loupáčků a 5 buchet. 9, 5, mhm, takže já musím 9 loupáčků, loupáky, stojí 6 korun, tak to by bylo tohleto. A 5 buchet, 7 korun, ano. Takže to je E. Přiřadíme E k úloze C. No, a vypočítáme. Pozor, tady je sčítání, ale násobení dvakrát, takže obě násobení mají přednost před sčítáním. 9 x 6 54 a k tomu potom přičteme 5 x 7 35, takže to je 84 89. 89 korun kolik korun zaplatila za nákup stáňa. Stáňa zaplatila 89 korun. No a co to poslední? Eda koupil 9 preclíků a 5 povidlových koláčů. 9 preclíků, preclík 8, takže to vypadá tady. Povidlové koláče za 9. Takže F přiřadíme k D. -čku. No a dopočítáme... 9 x 8, 72, násobení má přednost, plus 45, takže 72 plus 40, to je 112, plus 5, 117. 117, Eda zaplatil za nákup 117 korun. Tak ano, dva výpočty tady zbyly. Řešení, ano, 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 ano. No a tady, zbyla tady ještě Gčko. A ječko, nás no zkuste k tomu vymyslet vlastní úlohu. Hm?